Ahoj, zdravím všechny. Nyní nastal ten správný čas, abychom si odhalili kvalifikační workout pro Colliery Mate Games 2017. Pouze jenom chci připomenout, že tyto závody jsou pro pokročilé atlety, ne pro elitní. Náš kvalifikační workout se skládá 7 minut AMRAP, 5 burpees, 5 shoulder to overhead, 10 pull-ups a 20 double unders. Hodně štěstí. My life, my soulmate.